Zdravím všechny příznivce HTML a CSS. Já vás zdravím u mýho úvodního videa. Jak jste si mohli všimnout, pokud jste navštívili moje seznamy videí, mám tam pár seznamů. Je tam například návod na HTML nebo seznam videí návody na HTML, návody na CSS, návody na PHP, které budou až později, až se trošku naučíme z HTML a CSS. Dál nevím, co tam ještě je. Takovýhle prostě věci. Jo, ještě je tam použití HTML a CSS v praxi, takže tam vám budu ukazovat, jak použít HTML a CSS při kódování nějakého webového designu či layoutu nebo něco takového. Já jsem si ještě úplně nepřipravil, z čeho přímo to bude, nebo nemám témata, jak přesně to bude za sebou, ale první nějaký ty díly, tak první budou určitě u HTML seznámení s kostrou HTML, vlastně což je doctype a různý ty první tagy, který by se tam měly ukazovat. Další u CSS bude asi takový úvodní návod vlastně prostě na to určování, jak se tam co zapisuje a co všechno pomocí CSS můžete udělat. U PHP to si necháme až na později, no a to kódování webdesignu si možná necháme taky až na později. U mě určitě teďko nečekejte žádný funny videa, kde budu nějaký úplně prostě strašně vysmátej a strašně srandovní videa. To spíš navštivte můj herní kanál, který najdete určitě v popisku. A spíš tady najdete ty návody, prostě hlavně ty návody, je to celý kanál jenom o návodech. Já doufám, že se vám to bude líbit, doufám, že pochopíte z mýho výkladu, co chci říct. Myslím si, že vysvětlovat takovéhle věci umím velice dobře. Samozřejmě mám trošku problém s tím říct to, nebo prostě vysvětlit to někomu, když to nevidím před sebou. Samozřejmě tady budu natáčet normálně svoji obrazovku, videa budou v HDčku, takže to v klidu uvidíte úplně v pohodě. A prostě můžu vám na tom videu vlastně ukázat, jak to myslím, takže to nemusím nějak složitě vysvětlovat, to je dobrý. Jinak, jaký programy budeme používat, ze začátku by nám klidně stačil nějaký notepad nebo prostě poznámkový blok, wordpad, klidně i OpenOffice nebo Word, cokoliv takového, dá se to použít v klidu. Ale my budeme pravděpodobně používat PSPad. Z jakého důvodu? Tak je to hlavně z důvodu, že pro mě je příjemnější to rozhraní, co tam je. To, že si otevřete záložku nový HTML dokument a hned vám tam vyjede struktura kódu, to je pro mě něco, co dobře využiju, i když častokrát třeba to musím přepisovat, protože to je nastavený na XHTML a mě se to nějak nechce přepisovat na HTML5. A to je další věc, kterou bych chtěl říct, budeme vlastně kódovat v HTML5. Jsou tam nějaký drobnější rozdíly, než jsou v předchozích verzích, to je jasný, ale myslím si, že budeme hodně využívat div a taky možná span, ten moc nepoužívám, ale div 100%. Takže já si myslím, že k úvodnímu videu to úplně stačí. Nezapomeňte, pokud jste příznivci nějakých her, navštívit můj herní kanál v popisku. Určitě vám doporučuju literaturu, kterou máte taktéž v popisku, nebo není to literatura, jsou to vlastně návody na webové stránce. Pokud tam budete chtít dát nějakou knížku, protože z knížky to mnohdy nejlíp pochopíte, nebo takhle z webových vlastně návodů. Já co jsem koukal, tak jsou většinou anglický návody, ale českých moc není, a když někdo už dělal český návody, tak se o to moc nestaral a právě z toho důvodu jsem si udělal tady ten nový kanál, protože kdybych to natáčel na ten starý kanál, tak do toho musím natáčet ještě hry a zapomněl bych na tenhle kanál a bla, znáte to. Takže proto jsem si udělal vlastně tenhle kanál a pokusím se vám to nějak co nejlíp vysvětlit. Já si myslím, že už jsem řekl všechno, co jsem říct chtěl.
Takže se mějte pěkně, určitě mi napište pod komentář, dejte si odběr, dejte si like. Doufám, že vás bude tohle video, nebo doufám, že vás bude tenhle kanál zajímat, že ho budete často navštěvovat, protože videa tu budou prostě docela dost často, budu se snažit, aby to bylo co nejčastěji. No a to je všechno, takže se mějte, děkuji vám za sledovanost a čau čau.